Zdravím všechny kolegy a kolegyně. V tomto videu vám ukážu, jak já osobně využívám umělou inteligenci k tvorbě interaktivních, poutavých lekcí angličtiny, které jsou stejně poutavé jako videohry. <laughs> je to něco, na něco, se, je to něco, na to, co se dost uh, těším vždycky. Po každé, když nám začíná lekce a žáci to mají naštěstí stejně. Já nazdělím obrazovku. Abyste to rovnou viděli, než to já do nás když tak já musím říct, že před natáčením jsme se dívali na ty tvý pomůcky a já jsem si říkal, že to je škoda, že tenkrát jsme to neměli, to by to bylo hned zábavnější. A docela bych si přál, kdybych se znovu naredil být tady v té době tvým žákem. A my jsme to měli, já jsem to měl v podstatě stejně, že jo, taky, taky prostě klasika frontálka, seděli jsme, viděli jsme to všechno na, na běžné zelené tabuli a dneska to děti vidí takhle. Já velice rád učím angličtinu v kontextu a v příbězích, protože tím těm žákům předkládám reálný jazyk, jak se skutečně používá. Čili není to tak, že bych je učil jeden sloupec slovíček v češtině, druhý sloupec slovíček v angličtině a oni si to mají zapamatovat. Všechno se učí v celých větách a v kontextu příběhu. A, takže ty aktivity, které si ukážeme, jsou nejenom ale v příběhu, ale vlastně i. I začínají konverzaci. Pomáhají spouštět konverzaci přímo na těch hodinách angličtiny. Já ukážu rovnou jeden takový příklad. Teďka frčí seriál Stranger Things, takže se podíváme na náhled. To, co právě teďka vidíte, a vypadá to v podstatě jako začátek nějaké videohry, tak je jenom víceméně prezentace vytvořená, vytvořená v aplikaci Genially to vidíte, nevidíte, vidíte tam mě, ale vidíte to tady. Genially je něco, čemu já říkám lepší kanva. A to jenom z toho důvodu, že jsou tam takové jako příjemné přechody a animace. Kanva toho zvládne mnohem víc než Genially, řekl bych, ale tohleto prostředí je takové, uh, vypadá to zkrátka hezky, vypadá to opravdu jako videohra. Když se podíváme na ten start, tak takhle to funguje. Já prostě mám nějaký nápad. To znamená, chci třeba vytvořit příběhovou hru lekci angličtiny z prostředí Stranger Things. Takže jdu za chatem GPT. Buď to, uh, buď to v Bingovi, který jsme si, se, jsme si v jednom z videí ukázali, že je opravdu dobrý na tvorbu textů. vytváří kvalitní květ texty. A nebo taky v poslední době hodně používám Google Bar. A mám už předem připravený sáhodlouhý prompt, ve kterém popisuju, jakými pravidly se ten chatbot má řídit při tvorbě příběhu. To znamená, zadám si tam kritéria. Má to být z prostředí Stranger Things. Má to být pro děti, má to být v angličtině. a tak dále. Pokračuju, nabídnu mu výčet těchto informací, těch kritérií. V ideálním případě ještě přidám ukázkový text, to znamená ukázkovou kapitolu a řeknu mu, hele, tady je ukázka, přečti si ji, aby si pochopil tu strukturu, použij ty kritéria výše a vytvoř zcela nový příběh. Výsledkem je teda tohle. Máme tady nějaký úvod v angličtině, když kliknu na kapitolu číslo jedna, tak nás to postaví před nějakou situaci. To znamená, jsme parta dětí v 80. letech v Americe, jsme v seriálu Stranger Things, a je tady nějaký problém. Tohle zrovna není problém sice. Máme si tady vybrat, kterou hru si zahrajeme společně. No, a funguje to tak, na těch hodinách, že jedno z dětí, jeden, se, jeden ze žáků, to čte. Pokud na nějaká slovíčka, který nerozumí, tak si je projdeme, já je třeba ještě napíšu na tabuli, vysvětlíme si je. A, a když potom přijdeme přímo na to rozhodování, jak se z té situace před kterou stojíme, dostaneme, máme tam tři možnosti, tak já to nepřejdu jenom tak, že bychom si to třeba odhlasovali a jdeme dál a kliknu na to a pokračujeme, ale chci, aby na té lekci taky vznikla nějaká konverzace. Takže je můžu naučit, pokud nejsou ještě úplně pokročili, tak použiju jednodušší příběh a na jim dám vzorovou větu ve stylu já si myslím, že bychom měli jít touto cestou. Já si myslím, že bychom měli zvolit tuto možnost a ti žáci se mezi tím prostě mezi sebou dohodnou, co je pro ně taková jako nejbezpečnější uh, možnost. Potom si ji zvolíme a uvidíme, jak to dopadne. Zvolil jsem Pakmana, posouváme se do kapitoly 2. To znamená, vypadá to jako videohra, ti žáci si ji uh, už během té druhé kapitoly jako lapení tím příběhem a těší se na to, co bude dál. Jenže tohle je... Hodně náročné na přípravu. Je to jako vygenerovat ten text, vygenerovat si ty obrázky zase v jiném programu a poskládat to celé v Gini je hodně časově náročné. Takže existují i jiné varianty, rychlejší, levnější nebo placené, které si zase ukážeme v jiných videích. Já jenom chci obecně představit ten koncept, protože. Dá použít nejen v angličtině, ale i v jiných předmětech. To mě napadá, Pavle. Uh, v 80. letech byl, myslím, v české televizi uh, nějaký seriál, který fungoval tak, že diváci hlasovali. Který... Jak to má pokračovat? Jo, prý to byl, byl podvor na diváky, tím si nejsem jistý. Já jsem to neviděl, takže nevím, nemohu soudit, ale vlastně funguje to na tomhle principu. Já si zvolím, kudy se to bude ubírat. A jsem sice angličtinář, ale dovedu si představit, že podobný koncept bych mohl použít jako učitel přírodopisu. To znamená, nechám si vytvořit příběh ve stylu. Jsi učitel angličtiny a sežák jistent někde na pustém ostrově. A zadal bych si přesnou loka lokalitu. Já nevím, je to tropický ostrov, nebo to bude v míném pásmu a tak podobně. A teďka, máte za úkol přežít a počkat, než pro vás přijede záchrana narazili jste třeba na houby. Co to? Raz, dva, tři. Tři druhý hub. Kterou z nich můžu sníst? Kterou nemůžu? Která je jedovatá? A tak podobně. Tímto způsobem se můžu jako dostat uh, na konec toho příběhu a, a, projít si vlastně několik lekcí z přírodopisu. Nebo několik lekcí ze zeměpisu. A nebo třeba i z historie, která se přímo nabízí. Protože historie uh, na příběhem bude mnohem stravitelnější než, než nějaká kapitola v učebnici. Já jsem mezi tím Jardo si vzpomněl dokonce na název toho seriálu, pokud tady máme nějaký učitele, kteří jsou podobný mým ročníku, tak tenkrát se to jmenovalo buď to příběhy Pátera Noxe, nebo příběhy pro Pátera Noxe, tak, tak, tak nějak. A bylo to něco jako, že detektivka, která měla nějaký pokračování, takhle nějak si myslím, že to bylo zarámovaný. A Tady ten způsob výuky je prostě, když se mi to ukazovalo poprvé, tak se mi to hrozně líbilo a já musím prozradit ještě jednu věc, že my když jsme s Jardou připravovali tady ten kurz, tak jsme Jartu hodně dlouho přemýšleli o tom, jak to udělat, aby to bylo zajímavé pro učitele na různých úrovních znalosti AI. A nějak jsme si myšlenkově a, udělali tři kategorie kantorů, že prostě jeden je ten, který a, jsem pokrokový, ale vím o tom prd, chci se to naučit, ale chci to umět obsluhovat. A ten druhý je taky pokrokový, ale už to nakousnul, a už umí třeba s a, těma nástrojem komunikovat a, a, a něco s tím dělá a chce se rozvíjet dál. No a pak jsou hodně, a, hodně in kantoři, kteří už s tím dělají, mají s tím výsledky a objevují nové vychytávky, možnosti. Teď vlastně jak to udělat, aby jsme ten kurz udělali tak, aby byl atraktivní pro všechny. A právě tady na tom, na tom nástroji jsme narazili na to, jak to můžeme udělat, že my vám tady všechny ty nástroje jednak ukážeme a vysvětlíme, jak s tím pracovat. A konkrétně tu ten nástroj, pokud jste úplně na začátku, tak ho dostanete k dispozici od Jardy, s tím můžete to vzít a začít používat při té angličtině. Jo, můžeme dát, já mám dvě, dvě ty hry uh, vytvořené, jako hotové. Uh, ta z prostředí Stranger Things, na té právě pracuju, ale mám hotovou hru z prostředí Harryho Pottera, ta se oh, deštropová. Uh, <laughs> uh, ok, uh, hoď mi to prosím tě na obrazovku. Oho. Uh -huh. uh, Záměrně jsem to nepojmenoval jako Harryho Potra. je to The Quest for the Philosopher's Stone, takže výprava za kamenem mudrců. No a, a ty, mimochodem jako ty obrázky uh, jsou vygenerované zase jako v jiném uh, nástroji než ty ze Stranger Things. To si zase ukážeme. No a šablona, jo, to taky můžu ukázat ještě, uh, aby diváci viděli, jak si představit tu práci. Hele, Genially funguje stejně jako Canva. To znamená, že mám tam několik různých šablon, buď to pro prezentace, infografiku a tak dále, unikové hry. Takže já jsem ve finále, jeden den jsem šel do unikovek, unikové hry, vybral jsem si šablonu, která se mi prostě líbila a nasadil jsem na ní jednu z těch her, které jste tam jako viděli v tom mém prostředí no a pak už to jenom duplikuju. Já skopíruju tu šablonu a vložím do toho jenom jiný příběh. A Akorát ten proces je teda náročný a funguje to tak, jak je to dobrý. Genially to z toho udělá opravdu takovou videohru, počítačovou hru. Ale funguje to tak, že já teda mám od text, od jinud mám obrázky, vložím do toho prostředí ten text a tady ty tlačítka, které vidíte, se dají v úvozovkách naprogramovat. To znamená, teď jsme třeba na straně dvě, dejme tomu, a já chci, že když se žáci zvolí tohleto tlačítko, tuhleto možnost, tak, aby je to přesměrovalo v té prezentaci na stránku, dejme tomu, 6. A to se dělá jednoduše v Genially, prostě si na to tlačítko kliknu v tom editoru, který teďka sice nevidíte, ale na to kliknu a pak si vyberu tu konkrétní stránku. Takže je to takové jako pracné, ale vlastně Genially funguje poměrně jako jednoduchým, intuitivním způsobem, podobně jako ta Harry Potter. Super, ale díky za ukázku z Harryho Pottera. Um a než se rozloučíme, tak já dokončím tu myšlenku, kterou jsem nakousl, že pokud jste úplně na začátcích a líbí se vám třeba tady ten nástroj, tak tady budete mít dvě takové interaktivní hry pro svoje použití, odjardy, takže nemusíte vůbec nic vytvářet, jenom prostě to vzít a začít používat. Pokud jste někde mezi, se jako mírně pokročili, tak vám ukážeme krok za krokem, jakým způsobem si takovouhle hru vytvořit, a pro svoje potřeby, protože ne každý tady bude angličtinář, mě zeměpis, literaturu, dějepis, a jak si to vytvořit podle svých představ. No a pro ty z vás, kteří jste úplně jakoby, hodně pokročilí, tak pro vás se budeme mít a návody a náměty na to, jaký existují další aplikace, které vám pomůžou k vytváření nejenom takových nástrojů, ale i rady jiných věcí. Takže já si myslím, že to by mohl být jako pěkný, pěkný závěr tohle toho dílu. Jasný. Uh, díky, Jardo. Uh, super práce. Děkuji. Měj se zatím.